Dnes jsme se s kamerou vydali do Lednice k hasičům, kde se koná oslava Mikuláše. Ten zavítal na hasičskou zbrojnici i se svou skupinou andělů a čertů, aby společně pozdravili místní děti. Pekelně nazdobená zbrojnice, všudy přítomný oheň a pekelná hudba navodili tu správnou čertovskou atmosféru. 1, 2, 3. A v čem je letošní Mikuláš jiný než jeho loňský předchůdce? Jiný je možná v tom, že už jsme ten prostor znali, že už jsme věděli, co nám všechno dovolí, takže jsme to vyšperkovali a myslím si, že dotáhli už do dokonalosti. Jaký je hlavní cíl této akce? Jako všechny akce pro děti, hlavním cílem je ty děti zabavit, aby nám tady teda dneska zrovna nezmrzly, ale chceme je hlavně zabavit, udělat jim hezký večer a nechat jim tu vzpomínku na ty čerty takovou, jakože není to vyloženě jenom o tom strašení, ale že s nima je sranda. A co všechno si pořadatelé připravili pro letošní rok? Z čeho budou mít děti největší radost? Doufám, že samozřejmě z čertů, ale budeme tady mít i Mikuláše a anděli, takže každý, co si vybere. Pro dětičky jsme si připravili na začátku, hnedka u vstupu je fotbálek, takový jako tref čerta. Tady máme váhu, stojíme, nebo já se na ní dívám, vy stojíte zády. Pekelná recepce, ta je hned tady vedle. Tam mají některé děti napsané v knize své vroubky a hříchy. Na vrchu v hasičce v budově jsou dílničky pro děti, aby jsme je trošičku i zahřáli. A to nejdůležitější teda je tady po mé levé straně, tam je Mikuláš s anděli, kde teda děti říkají básničky, tak jak jsou zvyklí. A úplně vzadu u guláše je peklo. Tam sedí ten škaredý, přísný Lucifer, který s dětma hraje kostky. Každý si přišel na své. Děti se zapojovaly do připravených aktivit, ty odvážnější se vydali až k samotnému Luciferovi do pekla, kde o nich kniha hříchů všechno věděla. Mnozí se zúčastnili rukodělných dílníček i se svými rodiči, ale největší zájem byl o setkání se samotným Mikulášem. Mikuláš přišel s čertem na guláš, čerte chlupatý, nepytel za vraty, slibuju, že už zlobit nebudu. Odkud jste k nám přijel? Přijel jsem zdaleka. A to je odkud? Ještě dál než daleko. Mikuláš, čert a anděl, to jsou takové 3 ikonické postavy této akce. Která z těchto postav je podle vás nejblíže dětem? Samozřejmě Mikuláš a anděl. Obvykle se říká, že Mikuláš dětem přináší určitý vzkaz, určité poselství. Měl byste nějakou radu vy pro děti? Co jim třeba říkáte? Ptám se, jestli byli hodné, oni mi za to řeknou básničku. Kolik dětí tady za váma dnes přišlo? Spousta. A ještě spousta bude. A kdo všechno se podílel na organizaci této skvělé akce? Já si myslím, že dnešní program je v gesci hasičů a Ička, to znamená hasiči, obec a turistické informační centrum, to je propojený, to je v podstatě jeden funkční organismus, který se o to takhle stará a dělá to. Takže největší podíl práce určitě děvčata z Ička, z informačního centra, z knihovny a naši hasiči. Je pro vás zachovávání tradic důležité? Já myslím, že snad pro každého by mělo být zachovávání tradic důležité a myslím si, že i neméně důležité je vytváření nových tradic. Tady ten Mikuláš na hasičce je v podstatě teprve 2. ročník, když se teda holky s Ička s hasičema domluvili, že tady v naší nové hasičské zbrojnici v tom areálu to uspořádají a myslím si, že to už loni položili ohromnou základ ohromné tradice a doufám, že ohromně dlouhé tradice, protože když se kolem sebe rozhlédnu, tady vidím spoustu ledničáků, kteří se baví, jsou spolu, spousta dětí, soutěže pro ně jsou, je to úžasná akce a myslím si, že snad celý rok se na to můžou všichni v lednici těšit. Zeptám se, jsou podle vás dnešní čerti v něčem jiní, než byli dříve? Čerti jsou asi pořád stejní, jak to vyhodnocuju po těch letech. I když dříve jsem se jich možná víc bál než letos, ale co se mění, asi je vnímání tady těch čertů a
tak, jak se mění doba, tak se mění i tady tohle. No. I když vládlo venku mrazivé počasí, některé zahřál oheň z kotlů, jiné výtečný svařák a kotlíkový čertovský guláš. Tato tradiční akce přináší každoročně úsměvy a radost všem dětem, ale i dospělým. Nejde, to není možné. Kdo by si nepamatoval Mikuláše a čerta z dětství? Určitě zážitky, na které se nezapomíná. Obava z čerta, zaspívaná písnička nebo básnička, radost z nadílky a především očekávání a dětské nadšení. Čerte chlupatý, nech ten pytel zabratý. Slibuju, že už zlobit nebudu. Myslím, že na mikulášské besídky vzpomíná určitě každé dítě velmi rádo. Těch vzpomínek je tam určitě mnoho, ale říkám, je to o takovém tom čase, kdy se ty lidi sejdou, nejenom děti, ale hlavně rodiče dokážou si prostě ten čas užít, vychutnat a naladit se jakoby do toho vánočního času. Bála jste se vy jako malá čerta? Bála jsem se čerta, já jsem byla zlobivé dítě, takže já jsem se čertu bála, já jsem neměla čisté svědomí, takže jo. Od nás, od Andílku, se čeká takovéto poselství, ať jsou na sebe hodní, ať se mají rádi a ať je příští rok nemusíme dávat těm čertům do toho pekla a můžeme si je nechat a odměnit je sladkou odměnou. Mikuláš přichází vždy s nějakým dobrým poselstvím či radou, a to třeba nejenom pro naše děti. Jaký vzkaz jim pošlete vy v dnešní mikulášský den? Já bych jim poslal vzkaz, aby si užívali dětství, aby byli zdraví, aby měli zdravé rodiče a prarodiče, aby neměli žádné starosti a obavy o svůj život, o svoje bezpečí a aby si sebe navzájem a všech okolo vážili a radovali se z toho, v jakém místě žijou. Aby si ten předvánoční čas užili bez nějakého zhonu a bez zbytečného stresu. No, aby byli hlavně všichni zdraví. Tady koupej. Paní už jde za náma. Jestli je hodná nebo zlobivá. Počkej,